Po týdnu relaxu u vody v termálech Velký Meděr nás v sobotu 27. července 2019 čekal přesun na Oravu do Dolného Kubína, kde jsme měli trávit druhý týden letní skútr dovolené na Slovensku. Čeká nás trasa asi 280 km v nezrovna příjemném počasí. V tomto videu uvidíte sestřih cesty a pak ubytování v Dolném Kubíně. Z Velkého Meděru vyrážíme hned ráno po snídani ještě za slunečného počasí. Chtěli jsme dojet co nejdále, pokud možno za sucha, protože podle předpovědi počasí jsme tušili, že dnes se jízdě v dešti nevyhneme, což se ostatně potvrdilo. Jeli jsme trasou Komárno, Hurbanovo, Dudince, Krupina, Zvolen, Banská Bystrica, Donovaly, Ružomberok, Dolný Kubín a cíl dnešní cesty apartmány Kubínská Hoľa, kde jsme měli rezervované ubytování na týden. Odsud jsme pak podnikali výlety po okolí. Z Velkého Meděru jsme odjížděli ještě za krásného slunečného počasí, nicméně čím více jsme jeli směrem na sever, tím více se postupně obloha zatahovala zlověstnými mraky, které dávaly tušit, že dneska to nebude žádná idylka. V tomto videu uvidíte reálné záběry, jak to asi vypadá, když se v jedné stopě cestuje za deště. Stojíme na Slavnachtě v Krapině, docela strastiplná cesta, vidíme tady všude prší, dneska to bude velice zajímavé, no. Potřebujeme se dostat do Dolného Kubína a
radar se podíváme, no taková růza tam. Tak to asi moc veselé nebude, no. Tak uvidíme, dáme si tady pauzičku a uvidíme, co bude dál. No, tady nácvik na chemický poplach, vidíme. Ale jdeme do většího a většího deště. Tak se navlíkáme. A včí je, a včí je. Zvolené, tady máme kratičkou plánovanou zastávku, možná bylo vidět cestou, jestli jsme to točili, ani nevím, jak jsme jeli v dešti, ale naštěstí dalo se to, kroupy nepadaly, takže dobré, teď to zkusíme potáhnout dál na Banskou Bystricu, zbývá nám nějakých 94 km do cíle, takže to potáhneme teď na nějakou chodbu, no, natáhni si ty navleky. No a tam si dáme oběd a doufám, že to projedeme. Takže držte palce. Delší plánovanou pauzu jsme si dali na kolibě u svatého Krištofa. Zde jsme si odpočinuli, už jsme byli dost unaveni. Přece jen jet v neustálém dešti je hodně vyčerpávající. Dali jsme si tady výborný oběd, vaří zde hodně dobře, porce velké a přitom na slovenské poměry asi nejlepší ceny, co jsme měli možnost porovnat. Rozhodně tuto restauraci můžeme jen doporučit. Pokud tímto směrem budete projíždět, určitě se zde zastavte a vyzkoušejte místní kuchyni. Tak, stojíme teď na kolibě u svatého Krištofa, to je kousek za Banskou Bystricou. Jak vidíme, tady stále prší a prší, prostě hnusně. Není, tady jsme to zaparkovali a teď se tady půjdeme poobědvat. Je tady teda šíleně lidí a lidí, no tak snad se tady dostaneme na řadu. Trochu spočneme a uvidíme pak dál. Po výborném obědě a načerpání sil vyrážíme na poslední úsek této cesty. Čeká nás ještě náročná trasa v stálém dešti. Pršelo prakticky skoro celý zbytek cesty, až za Ružomberkem déšť ustával a do Dolného Kubina jsme dojeli už bez deště.
Takže v této chvíli jsme již dojeli do našeho cíle. Jsme v Dolné Kubíně, apartmány Kubínská hola se to jmenuje. Takže tady v té krásné chaloupce tady budeme bydlet teď na týden. Tak doufujeme, že to počasí nám vyjde. Že to počasí nám vyjde lépe než ta cesta. Teď se jdeme podívat na ten apartmán, kde budeme ubytovaní. Ubytování jsme měli pěkné na velmi klidném místě, dalo se tady velmi dobře odpočinout. Stravování jsme si zajišťovali kompletně sami, dalo se na tom dost ušetřit. Snídaně i večeře jsme si chystali ve společné kuchyni, na obědy jsme se stavovali v restauracích, jak jsme byli někde na výletě. Takže těmito záběry se pro tuto chvíli loučíme. V dalších dílech se můžete těšit na místa, které jsme na Oravě navštívili.